tak my jsme věděli, že ty jejich line budou trošku volný a že tam budeme chtít dávat ty centry. Ale bohužel se nám to ten první poločas vůbec nedařilo, takže jsme si v kabině řekli, že to tam budeme chtít jako ládovat co nejvíc. A pak nám vyšly dva auty a prostě to tam padlo 3-0 a krásný výsledek. Hezky, hezky. Tak můžeme přejít k vašim dotazům, jestli nějaké máte. Tamhle vzadu, prosím. Můžu se zeptat, jak se vám líbí písnička Dá bílou ránu a dneska jste slyšeli třikrát? Jo, skvělá, skvělá. Vůbec jsem to nečekal vlastně, že vůbec jsem nevěděl, že tato, tenhle ten Goalhorn bude. A líbí se mi, je dobrá. Budete to chtít slyšet ještě častokrát tady, jo? No tak vyhrálo se, poprvé to zaznělo, takže si myslím, že se to ujme. Ano, tam bude. Tak vrátě tak a máte Štěpáne takovouhle střelu, nebo to bylo spíš jako, kdyby vám to sedlo? Trénujete to? Přímo tyhle ty jakoby half volley úplně netrénuju, ale vím, že mám docela dobrý nárt k tyči, tak jsem to zkusil a povedlo se. Takže byla to první myšlenka? První myšlenka, viděl jsem, že golman to tam má trošku otevřený na té levý tyči a sedlo mi to tak, jak mi to sedlo a padlo to tam. Marte. Jo, Štěpáne, čeho si vlastně na té výhře dneska ceníte nejvíc nebo ohledně výkonu toho týmu, třeba jak fungovala obrana nebo jak zachytal brankář, bylo celkově, že jste tady mohli vlastně, že jste se tak jako ve druhý půli psychicky trošku nakopli a mohli jste tady občas diváky třeba dolo. Tak za mě Hrušák suverénně nejlepší hráč zápasu, protože nás podržel vlastně v prvním poločase dvakrát. A v druhém poločase taky několik šancí prostě zlikvidoval. A pro nás je to strašně důležitá výhra, protože si myslím, že v průběhu té sezony se budeme prát prostě s těma Budějovicema, s Pardubicema, s Karvinou o to udržení. A tohle jsou hrozně cenný tři body. Štěpáne, právě další zápas vás čeká v Karvině, tak jak se nejtěšíš? Nebo co od něj očekáváš? Sleduješ třeba po očku Karvinou? Tak sleduju určitě. Mají tam rychlý útočníky, vlastně poslední gol, ten byl jako neskutečný, ten se jim tam utek, ten útočník a bude to těžký zápas, bude to bitva zase, jak tady vlastně v prvním poločase a bude to náročný zápas a budeme muset vyhrát. Dneska první ligový gol, tak já jsem vlastně o tom snil, když jsem tady podával, já jsem přišel na Duklu v 10 letech a snil jsem o tom vlastně už, jak jsem tady podával míče, chodil jsem s hráčema za ruku na ty při nástupech a viděl jsem, jak Zbyněk Pospěch tady střílí gól a říkal jsem si, že jednou bych chtěl prostě tady taky střelit gól na ligovém trávníku. Tak máme tady ještě nějaký dotaz, Bárce? Vlastně máte nějakou dobu v týmu novou posilu Jakuba Řeznička, dá se říct, že to je prostě ligová legenda, tak jak je to s tím trénovat a dát? Je to super, je to neskutečný, vlastně první trénink hned jsme trénovali nějaký centry do defenzívy a on tam byl jako útočník a vlastně on si našel každý balón, jako já jsem úplně hleděl, že prostě jak je zkušený a že dokáže dát góla, že to je skvělý.